Začíná další díl pardubického zpravodaje. Vítám vás u jeho sledování. V centru Pardubic odstartovaly práce na propojení dvou stávajících cyklostezek. Jde o lokalitu, kterou denně projede 1400 lidí na kolech. Zároveň se frézuje silnice v místech, kde auta kvůli vyjetým kolejím ohrožovala průjezd cyklistů. Štrosova ulice v Pardubicích. Cyklostezka tu chybí a na silnici jsou hluboko vyjeté koleje. Auta se v nich drží a tím cyklisté nemají dost místa, aby tudy mohli bezpečně projet. To se fakt bojím, když tam jedu. Město se proto rozhodlo pro rekonstrukci silnice. Vyjeté pruhy se frézují až k Prokopovu mostu a zároveň s tím se pokládají i nové dešťové výpusti. Navrch pak přijde speciální asfalt. Asfalt se zde pokládá modifikovaný tvrzený, který má tu výhodu, že má delší trvanlivost. Vzhledem k tomu, že je silnice nad úrovní chodníku, což je dáno historickým vývojem, bude poté na této části pro cyklisty vyznačený pouze takzvaný cyklopiktokoridor. Jsou to vlastně šipky doplněny o piktogramy cyklistů, které naznačují, že se tam cyklista pohybuje, že řidič se má držet víc u středové čáry. Je to dobře, protože ta bezpečnost toho cyklisty je důležitá. Díky novému značení se tak propojí stávající cyklostezka na ulici Dašická s tou na Jánově ulici. Zároveň bude na testovací období dovoleno řidičům odbočit vlevo z Prokopova mostu, aby se mohli snadno dostat na nedaleké záchytné parkoviště. Magistrát už zveřejnil náklady na červnové referendum. Hlasování, které mělo dát odpověď na otázku, jaký mají lidé vztah k městským obvodům, přišlo Pardubice zhruba na 1 200 000 korun. Nejvyšší položku tvořily náklady samotných obvodů, které museli zajistit více než 90 hlasovacích místností. Na zhruba 26 000 přišel tisk hlasovacích lístků a pořízení obálek. A 140 000 investoval magistrát do reklamy. Referendum kvůli nízké účasti voličů rozhodnutí o obvodech nepřineslo. O jejich osudu proto musí do konce roku rozhodnout město. Po červnovém referendu město založilo takzvanou pracovní skupinu, která má i nadále řešit situaci městských obvodů. Vedení města se stále zabývá hlavně počtem zastupitelů a rad na jednotlivých obvodech. Já si myslím, že je to hodně otevřené a je vůbec se třeba zamyslet nad tím, jestli současné dělení města na obvody, to současné dělení, jestli je vyhovující. Výsledky referenda, které vyšly město na 1,2 miliony korun, tak byly v podstatě jen ukazatelem. Mě by se třeba líbilo snížení počtu obvodů na 4, přibližně, aby každý obvod měl stejný počet obyvatel. Vzhledem k tomu, že za rok máme komunální volby, tak já bych byl velice rád, kdybych měl klid na práci. Každé politické uskupení přijde s určitým návrhem. Samozřejmě je to pak otázka kompromisu. Závěrečné rozhodnutí chce město vyřknout do konce tohoto roku. Poté už totiž musí být jasné, zda a jak se případně budou volit noví starostové. Třída míru dostala od regionální rady regionu soudržnosti Severovýchod zelenou. Projekt bude zařazen do integrovaného plánu rozvoje města a Pardubice mohou žádat o evropské dotace. Rekonstrukce má stát podle projektu 214,5 milionu korun. Zahrnuje kompletní rekonstrukci sítí, povrchů i mobiliáře. Výběrové řízení na zhotovitele stavby už probíhá. Letité policejní vyšetřování v dostihovém spolku skončilo. Policie obvinila dva jeho vysoce postavené členy ze zpronevěry a trestného činu zkreslování údajů o stavu hospodaření a jmění. Jde o bývalého ředitele dostihového spolku Jiřího Kunáta a bývalého člena představenstva Ladislava Nermutě. Obviněným hrozí až 3 roky vězení. Pacienti a návštěvníci lékárny v Pardubické krajské nemocnici se dočkali komfortnějších a hlavně větších prostor. Zrekonstruovaná lékárna nabízí například zbrusunový interiér a lepší uspořádání výdejních míst. Celá rekonstrukce vyšla Pardubický kraj na více než 600 000 korun. V Pardubicích žije více než 300 bezdomovců. Někteří jsou závislí na návykových látkách, jiní trpí nejrůznějšími chorobami. Město proto usiluje o zřízení ordinace praktického lékaře, která by těmto lidem pomohla a zároveň zamezila šíření různých infekcí. Počet lidí bez přístřeší v Pardubicích stoupá. Zatímco před 3 lety jich bylo 150, nyní je to více než dvojnásobek. Azylový dům jim pomáhá začít znovu. Hledám, no, ale tady nenajdu nic asi. Tady jako to se nedá. Jsme se jako rozvedli a neměl jsem současný doby, kde bydlit, protože moje maminka má jednu místnost malou. Můj cíl už mám vytyčený,
do 14 dnů odcházím. V naší cílové skupině je těch silných příběhů docela dost, takže vypíknout asi jeden by bylo hodně těžký. Ale každopádně ke každému se tady snažíme přistupovat individuálně. Velkým problémem ovšem bývá zdravotní stav lidí bez domova a není nikdo, kdo by je ošetřil. Ne všichni jsou z Pardubic, mají lékaře v různých městech a je problém sehnat jim tady praktického lékaře. I na drobná ošetření ranek a podobně řeší kožní problémy, různé dýchací problémy a podobně. Já mám epilepsii a takže pomáhá, jak můžou, no. Lékařská ordinace pro lidi bez domova je zatím pouze v Praze, Plzni a v Olomouci. Pracovníci magistrátu už se byli podívat, jak ta ordinace funguje. V tomhle případě je to spíš výzva pro praktiky, protože co si budeme nalhávat, narkomani a bezdomovci a další nejsou úplně pro lékaři atraktivní skupinou. Město věří, že se podaří ordinaci zřídit do konce roku. Dalším úkolem pak bude rozšířit síť sociálních bytů, protože v době hospodářské krize končí na ulici i celé rodiny. Problémy lidí bez přístřeší ukončili dnešní vydání magazínu z Pardubic. Jsme rádi, že jste se dívali a u dalšího dílu se budeme těšit. Na viděnou.